Charitativní a vánoční akce Svařák firmy Bosch Diesel se těšila i letos mimořádně vysokému zájmu jihlavské veřejnosti. Akci uspořádala firma pro své zaměstnance a veřejnost společně s doprovodným kulturním programem na jihlavském Masarykově náměstí v rámci vánočních trhů. Jako hosté se charitativní akce zúčastnili primátor statutárního města Jihlavy Rudolf Chloupek a Martin Hyský, radní pro oblast regionálního rozvoje a územního plánování kraje Vysočina. Abych poděkoval firmě Bosch za spolupráci při různých městských akcích, zejména tedy při podpoře životního prostředí v Jihlavě. Vám všem vyjádřil srdečné díky za to, že jste se zúčastnili a oživili naše náměstí a věřím tomu, že brzy uvidíte výsledky toho, na co jste přispěli. Na letošní svařák přišlo přes 6 000 návštěvníků. Na závěr setkání uspořádala firma Bosch Diesel slavnostní ohňostroj a videomapping. Získaný výtěžek z prodeje svařeného vína dosáhl rekordní částky 181 000 korun. Bosch každým rokem podporuje výtěžkem z prodeje svařeného vína veřejně prospěšné organizace a projekty v kraji Vysočina. Letošními příjemci výtěžku budou Základní škola Demlova Jihlava, asociace pomáhající lidem s autismem APLA Vysočina a také město Jihlava.